Jedem. Dajti, spomalj! Ne, nespomalím. Spomalj, vravím. Ne, jedem. Koukni tam. Tam je jaký pěkný pes. A ty seš samar. Jedem dál. Ty vole. Jedem. Alebo koukni tam. Jaký Petrový místě. Ty pana, tam jedem hned. Ty vole, člověče, brzdí, tady nejsme v Anglii. Kam letíš? Zapomněl jsi zase něco. Čorák, zamrdanej. Jak Co? to jezdíš pro Co jsi boha? trošku proletěl, Tady no? nejsme v Anglii, tady se jezdí po spátku. A tady máš aj vodu. Tady je to dobré. Si to tady tak položím. Ano, tak, ani omrvinka. Fajné městečko, tak. Unesem košík. Můžeme rozprestřeć. Tak hodně bereme si ty maškrtky. Dobrý. Němač. Nějaký chrupky. Vajca. Rajčátka. Ryba s vajcami a šunkou. Ryba. Melon. Salama. Čaj. Bobajky, čaj, s ďalšostelama, klobása, Jenom vypadla z taniera. kožitka. A ještě príbor. No, a jedem to odnést. Tak. Jedem na to, takže to usporiadame. Nastolíme. No. Tak, nech sa páči, sadaj první. No, ďakujem. No, vyzerá to nadějně. No. Jaj. Ty vole. Co to? Posranej šutr. Počkej, posuním to tam a hotovo. Skús teraz si sadni ty. Děkuji, no, zkontroluji, či něco není pode mnou, dobře. No, dobré. Tak. Joj, to je dobré. Tak, a jdeme, pustíme se do jedla. No, more. Ty vole, co to? Tady něco vidím, něco tady vytrčí. Jo. Z růže. Trhnej z růže. Doufám, že to nebude nic. Počkej, ne, já už já si nechci sadat. První si sadni. Ne. Asi ne. To nejde. Co je? Počkej, mám nápad. My tu máme tu židli. Mám tu židle. Jo, ještě že Jedna tady, druhá. Tady tu máš jednu. Já si vemu tu druhou. Děkuji. Tak, rozpřestréno. Tací pána, pum, to co je? To co nejde? Ty vole. Dobré, zkusíme to jednou alternativou. Abrakadabra. Atara. No to asi to má naopak. Ne, abrakadabra, já lítám do prsa. Rovno tam, kde jsou. Ty vole, dobrá stojka. Toto je zajímavý. Tohle by si mohl dělat častějc. Ty vole. Oj, nic nevidím. Kde seš teď debil? No, dáme to sem. Máme ještě, že mám náhel, ještě máme, že máme zálohu. Tak jdu. Já se ztracený, nic nevidím. Počkej, debile. Počkej, ty smrt. Teď tě zajedu. Teď ti to oplatí. dolů. Žiješ ještě? Já ho zamrdal. Ty vole, Rigo, pojď na pomoc. No. Boha. Toto je ty party fafork, čo som zobral, táto bohr sa ho nezabudím. No ja som ho zajebal proste. Ten musím odklidiť telo. Ešte ho umyju, tak zajebu sem tohle. Čuri, bub. Tu máš. Jaj! Opláchni se. Tudí. Co je to? To tělo. Voda. Kybel. Čo? Zobereme si kybel. Jdeme si udělat toho. No. Tak teraz budem čekať, kým sa naplní ten celý to vedro. Máš druhý No, kybel, takže já ale budu teď robiť jakože nějakýho toho dávkovača. Tak, namíšame. Mám to připravený. Fajný ty No, umývať auto nevím, či nejlepší způsob. A právě vo volnej prírode. Umývám Tak vyleštíme zrkadílka, pěkně celý nárazník, grill. Nech sa to bliští. Tak. Jedem po vodu. Tak, Doberu si vedro. Dobre, teda ďalšie. Tak vyleju to.
Ešte jeden kýbel. No, tak ešte jeden kýbel. Tak. A je Potrebujeme ešte ďalší. ešte jeden kýbel. Á, bude to čistúčky, jak nový. No. Celkom je to pekne, no. Rýchlo, něco dělejme! Ta pena ide, žežere nám všechny suroviny. Vyleštíme to krásnou linko. Tak tu je A taky proč jsi, kde čistúček. seš? Daj pokoj, nemám čas. Teraz Kde sa riešiť plakáš? toto. Rýchlo mi pomoc. Bo nám to sežere všechny zásoby. Mám to. Mám deku. Zachránili sme sa. Už nám fleka obsedila táhle pena. A co teď? No Máš nechaj na nápad? mňa, ja s tým nič nespravím. Mám to! Počkaj. Ty vole, ťažké. Ty kokos, ja to môžu kašľať. A ty jej tam budeš mať niekde aj tank? Ty vole, RPGčko skoro. Nekecaj, ale Ty už aj tahej. v aute koberec máš, tak to je frici. Tak, No. Na pozdĺž. Raz, dva, Raz, dva, tri. tri. Pá. No, co s týmhle? co s týmto? Mám nápad, rozrežem to. Nám to takto pekne neodstáva. Počujme kobele. Zničil som koberec. OK. To riči s kobercom mojim. Máme malý koberček ešte navyše. Ešte rovno vymalovať môžeme tu. Keď už tu máme ten koberec, vymalujeme. No, sa napumpujem, aby to bolo čo najviac tlaku. Tak, môžeš ísť. Tak. Môžeš striekať. Striekam. No. Skoro jak u nás doma. Teď už môžeme zavesiť Ešte na aj to obraz chýbajú. nejakého Ešte na to. známeho parholu, aj keď neviem čo to za nejaké. Dvere nám tu chýbajú. A umývadlo, záchod. Hoj, Ešte samotná akáci lednička. tam srna, alebo jelen, alebo nebo co to je za nejaký Tak štvorný. na stole, no. Takú vinu. No, televize. Tak, Co všechno ešte nemáš v tom aute? Zdvíjame a poď. Tak, ešte čajík. No a môžeme sa A jo, pustiť pomaly do jedla. To je podáva čestné, sa no. snídanie. Tak a A máme je to. Je to. No, tak poďme do toho. Zapínam telku. Dobrú chuť. Jedu na to. Tak, pustíme sa do jedla. No, tak sa pustíme do toho. Hráme my a nejaký Poliaci. Gól! Gól! Riti! To tu loptu! Dávaj, šuvaj! Dávaj! Šuvaj číslo 13! Kopaj! Ty vole, ten sa krypel potkal. To bude jasná krypelka, ale Ty vole. Ty vole. Jede! Dávaj!